So, I'm just want to share with you my life story, but it's not really a story about me. Overall, it's a story about somebody else. A já bych se s vámi rád podělil o můj životní příběh, ačkoliv to vlastně není ani tak můj příběh jako někoho jiného. And I'll explain that as we go through. A postupně to i vysvětlím. So, my story starts out, I was born in Spokane, Washington. Tak příběh můj začíná narozením v Spokane, stát Washington. I was born into a Mormon family. A narodil jsem se do mormonské rodiny. How many of you know what Mormonism is? Kdo z vás ví, co to je mormonismus? Kdo to jsou mormoni? Okay, Mormonism is a religion, it's a false religion. Mormonismus, no to není dobré skloňování, ale je to náboženství, je to falešné náboženství, that worships a God different than the Bible. Kteří uctívají Boha jiného, než je Bůh Bible. Not that there is another God in the Bible. Ale žádný jiný není. But they made one up. Oni si jej prostě vymysleli. So I was raised in a Mormon family. A jak jsem byl vychováván v této rodině mormonů. And most people think of Mormon families in the United States as good families. Ale většina lidí má pohled na mormonské rodiny jako na dobré rodiny. But truly it's pretty far from the truth. Ale ve skutečnosti je to docela dost daleko od pravdy. So I grew up in this religion. Já jsem tedy vyrostl v tomto náboženství with 8 other siblings. S 8 dalšími sourozenci. Does anybody have any more than 8 siblings in here? Má někdo z vás víc než 8 sourozenců? So I have 5 brothers and 3 sisters. Tak já mám 5 bratrů a 3 sestry. And we grew up going to church. Ale my jsme chodili do církve. At this false religious church. Byla to církev tohoto falešného náboženství. And I hated it. A já jsem to nenáviděl. With a passion. A to s velkým zápalem. But when I was about 12 years old, my parents had some serious marriage issues. Když mi bylo asi 12 let, tak mý rodiče měli velmi vážný problém v manželství. And they went to the church for counseling. A oni šli do toho sboru, do té církve pro radu. And the church kicked us out. A on je ten sbor vykopl. And I really praise the Lord for this. A já jsem za to byl Bohu vděčný. And so my parents ended up taking about 3 years to kind of go through this divorce. A trvalo to asi 3 roky, kdy tak nějak rodiče procházeli tím rozvodem. In the middle of this time, my sin came to my attention very highly. A asi v polovině toho času tak do mé pozornosti vstoupil můj hřích ve vysoké úrovni. Or another way to put it is, I got extremely wicked. Jinými slovy, byl jsem hodně hříšný. I quit caring about just about anything. Nezajímalo mě tehdy naprosto vůbec nic. I quit caring about family members. Vůbec mě nezajímali rodinní členové, friends, přátelé, school, škola, life in general. Obecně život. There's one thing I still cared about, and that was a sport called wrestling. Tedy zajímala mě pouze jedna jediná věc, sport, zápas. And that was the only thing I really had any care for. To bylo jediné, o co jsem se jakž tak zajímal. I didn't really have any good relationships. Neměl jsem ani nějaké dobré vztahy s lidmi. My relationships with my parents were broken. Vztah s mými rodiči byl zlomený, zničený. I remember one time I kind of got kicked out of my house, and my dad was taking me to my mom's house, and my mom said, I'm not taking him. Stalo se mi, že když mě můj tatínek vykopl z domu a vezl mě do domu mé maminky, tak ona řekla, já ho nechci. She finally let me and my brother come home, and under the understanding that we had to provide for ourselves food. A ona nakonec mě a mého bratra přijala do toho domu, ale s tím, že se oba musíme živit sami. Needless to say, I didn't have good relationships. Vidíte, že jsem neměl dobré vztahy. And I had serious anger issues. A měl jsem skutečně velmi, velmi vážné stavy zlosti. My oldest sister actually told me just a few years ago. Moje sestra mi před několika lety řekla toto. That while she would babysit me, that I'm sorry, go ahead. that she was scared.
že když ona mě hlídala jako mladšího sourozence, takže se doslova bála. She thought at any time I could harm her physically. Ona se bála toho, že kdykoliv ji můžu fyzicky napadnout. That I'd be willing to do that. A musím přiznat, že jsem toho byl ochoten. Because my anger issues were so high. Protože jsem byl tak plný zlosti. So my sophomore year I did a lot of drugs. Začal jsem i brát drogy, a lot of drinking, hodně pití. and was just kind of hopeless. Bylo to zcela beznadějné. My junior year I ended up moving back in with my dad. Když jsem byl v těch prvních letech střední školy, tak jsem se vrátil k mému otci. And it was a little bit more of a stable situation. Byla to taková trošku už klidnější situace. So I kind of stopped doing the drugs for the most part. Takže jsem v podstatě přestal s drogami. And I'd only drink for a while, here and there. Tak a už pití bylo takové spíš občasné. But I still had anger issues. Ale ta zlost mě neopustila. I still didn't really have love for anybody. A stále jsem nikoho nemiloval. Except for one person. Tedy vyjma jedné osoby. Myself. Mě samotného. So, wrestling at this point is my life. V tom bodě mého života zápas, to byl můj život. If you haven't noticed, I have a pretty messed up ear. Kdybyste si všimli, jak mám docela zničené ucho, This is from wrestling. což je ze zápasu. So my senior year in wrestling, A ta má starší, pokročilejší léta v tom zápase, I am going to a different school than I grew up in. tak jsem přešel do jiné školy, než té, v které jsem vyrůstal. And there's this girl that is the manager for the old team I was on. A tam byla jedna dívka, která byla manažerem týmu, v kterém jsem působil. And I liked her. Líbila se mi. So I asked her out on a date. A tak jsem ji pozval na rande. So we go out with a bunch of friends. A šli jsme tehdy ještě se skupinou přátel. And we come back to her house. A my jsme se vrátili do jejího domu. And I asked her if we can have a deeper relationship. A já jsem se jí zeptal, jestli bychom mohli mít nějaký hlubší vztah. And she tells me that she's a Christian, and she tells me I don't date non-Christians. A ona mi řekla, já jsem křesťan, nechodím s nekřesťany. And I think in the back of my head, well, that's dumb. A já jsem si v pozadí mé mysli řekl, to je úplně hloupé. And I was thinking to myself, I'm not going to be fake to win a girl. A já jsem si řekl, tak já nebudu blázen kvůli jedné holce. But I knew the Christian church was different than a Mormon church. Ale já jsem si uvědomoval, že ty křesťanské církve byly jiné než ty mormonské. So I ended up deciding to go and check it out. A tak jsem si řekl, OK, fajn, půjdu to zjistit. And I think it was the second time I went. Bylo to asi po druhé, kdy jsem tam přišel, The pastor preached the gospel. kdy ten kazatel kázal evangelium. And I heard the gospel for real. A já jsem tehdy slyšel skutečné evangelium. I heard that I was a sinner. Slyšel jsem, že jsem hříšník. And that because of my sin I deserved hell. A protože jsem hříšník, tak kvůli mému hříchu zasloužím peklo. And I heard that God had a plan to save me. A slyšel jsem, že Bůh má plán k záchraně. And that he sent his son to be the sacrifice for my sin. A že poslal svého syna, aby byl obětí za ten můj hřích. So that I could be forgiven. Tak, abych já byl odpuštěn, aby mě bylo odpuštěno. So I could have a relationship with God. Abych mohl mít vztah s Bohem. And so that night I put my trust in Christ. A já jsem té noci uvěřil. Vložil jsem svou důvěru v Krista. I was broken by my sin. Byl jsem skutečně ztrcený svým hříchem. And I repented and trusted in him. A činil jsem pokání a skutečně uvěřil jsem té zprávě. And he saved me. A on mě zachránil, spasil mě. And so this is the most wonderful story. It's not about me. A toto je ta krásná část, ta nejkrásnější část toho příběhu. A ona není o mně. It's really about God. Ta je skutečně o Pánu Bohu. How God can take a wretched sinner To, jak Bůh může vzít toho strašlivého hříšníka and change him into more accurate image bearer of him. a změnit jej do přesného obrazu Božího stvoření. So I started going to church. A tehdy jsem začal chodit do církve. And to make a long story short, eventually I started reading my Bible. A abych to zkrátil, tehdy jsem skutečně začal číst Bibli. And I really, truly at that point started falling in love with the Lord and
deep ways. A já jsem skutečně tehdy se hluboce zamiloval do Pána Boha. Because I started learning about his character, Protože jsem začal se učit o jeho charakteru, o jeho vlastnostech. who he was, Kdo je, that he's almighty, že je všemohoucí, he's all powerful, že je všemocný, that he's so set apart from us, že je oddělený od nás. and yet he's intimate with us. Ale přesto má s námi těsný vztah. Because he sent Christ so that he could be intimate with us. Právě proto poslal Krista, aby tento vztah mohl existovat. So now there's this process that God does in our lives, A tento proces, který Bůh činí v našich životech, and he has done in my life. on jej učinil v mém životě. So fast forward about 19 years, Když to popoženeme o 19 let, and where I'm at now tam, kde jsem teď, is completely different je úplně jiná situace. than where I was. Úplně jiná, než co jsem byl. Where I was a person that didn't have any relationships and didn't love anybody but myself. Tehdy já jsem neměl s nikým vztah a nemiloval jsem nikoho než sebe. I now love people A nyní miluju lidi. because of God's grace, A to jedině díky Boží milosti. because of the work he has done in my life. Díky tomu, co Bůh učinil v mém životě. This is all his work. A je to čistě jeho dílo. And now I don't have anger problems. Už nemám ty problémy se zlostí. Yeah, I get mad here and there. Yeah. Ano, občas se naštvu, But God has been changing me dramatically over the years. ale Bůh mě velmi dramaticky mění napříč těmi léty. And now there's probably a handful of people that have ever seen me mad. A myslím, že teď už je pouze taková hrstka lidí, kteří mě kdy viděli naštvaného. That is absolutely a work of God in my life. A to se dá přičíst jedině Božímu dílu, Boží práci v mém životě. And now I have tons of relationships with people Mám navíc v tuto chvíli stovky vztahů s lidmi, because God has changed me. protože Bůh mě proměnil. And now I have real purpose in my life. A také mám nyní skutečný účel ve svém životě. And I fail at that purpose quite often. Ano, selhávám v tom účelu, přiznávám, But if I look at the overall picture, my purpose is Christ. ale když se na ten účel podívám z toho, řekne z nadhledu, vidím, že tím účelem je Kristus. And most importantly, I love Christ. A o co důležitěji, miluji Krista. And I know him. A znám jej. And I know this is the work that he has done in my life. A vím, že to je jeho dílo, to, co učinil v mém životě. And so, as we transition, I just want to encourage you A tady, když si to řekněme převezmeme, chtěl bych vás povzbudit, as I did the other night, tak jako jsem tak učinil té předchozí noci, to look to Christ. abyste hledali Krista. Look at what he's done. Abyste viděli, co činí. You have tons of living testimonies in this room. Máte zde mnoho živých svědectví. Ask some of the other Christians in here their story. Zeptejte se jiných křesťanů na jejich životní příběh. Ask them what God has done in them. Ptejte se jich, co Bůh učinil v jejich životech. And I want you to look at the true love of Christ. A rád bych, abyste viděli tu skutečnou Kristovu lásku. And again, be reconciled to God. A byli usmířeni s Bohem. Thank you. Děkuji.